Pokud se rozhodnete nevzít si do přírody pevný nůž, což bych vám doporučoval, vždy doporučuju, tak dobrou volbou místo pevného nože je zavírák Outdoor Edge, protože to jsou takový klasiky. Vysloveně rybářsko-lovecko-turistický kousky. Skladný, ale velice dobře ergonomicky řešený. Za přijatelnou cenu a z výborných materiálů. Tam je ta známá spolupráce s firmou Eka. Takže Eka dělá ze Sandviku většinou, když to Outdoor Edge používá Aus 8, která je vynikající. Outdoor Edge kdykoliv.